Máme tu několik věcí, který e, neuvidíte asi ještě, ale můžu vám ukázat. Máme tu takovou jako krásné válečky, takovouhle krabici a laser, který mám i tady, i v kapse. A s tím vlastně bude náš experiment. A první, co budeme potřebovat, tak já budu chtít e, dát několik těchto válečků do tady té naší krabici, krabice a uděláme e, těm, tomu laserovému paprsku, který potom budeme směřovat do té krabice, zasvítíme laserovým paprskem do, bedny přes takový otvor, který vidíte tady, jo? sofistikovaný otvor vyvrtaný. Tak přesto pojede paprsek a bude se odrážet od těchto našich válců pochromovaných. A uvidíme, co se bude dít. Ale první otázka, co mám na vás, tak mám tady 12 těch válců a teďka, kdo odpoví jako první, kolik těch válců máme na dobedny, tolik jich tam dáme. Možnosti jsou od 3 do 12, takže kdo první odpoví, tolik válců tam bude, takže jenom na vás, kolik jich tam bude a jak moc to bude zajímavé, jak moc to bude plné ta bedna. No, ale teďka si uvedeme teda, co se vůbec bude dít a co tu vlastně máme za věci. První takový předmět, který budeme používat na náš experiment, je laser. A možná vezmeme jiný, trošku silnější a zelený. Tak, tady máme laserový paprsek. A co my určitě víme? Tak, když máme obyčejný zrcátko, rovný, tak se nám odráží že, od, toho, od toho zrcátka ten laserový paprsek. Což není nic překvapivého. Tady, když dám ruku, tak tady vidíte, že se mi to krásně odrazilo z jedné ruky do druhé, ten paprsek. Jo, takže vlastně úhel dopadu se rovná úhel odrazu. Na základní škole se tomu věnujeme, říká se geometrická optika. A s tímhle poznatkem vlastně půjdeme do našeho chaotického systému, protože často chaotické systémy jsou poměrně v něčem jednoduchý, v něčem složitý. Minimálně ta matematika často může být zvláštně jednoduchá, ale v něčem i komplexní. Tak já se zeptám, jestli máme nějaký ty, kolik válců. První věc, 8, dáme tam 8 válců, krása. Tak, Osm válců do, našich, do naší bedničky, tak sedm, osm, tak máme osm válců. Když se podíváme na kameru, tak uvidíte, že to je takový jako uh, taky tak jako náhodně uspořádaný systém válců pochromovaných. No a teďka, přátelé, co se nám stane, když vezmeme laser, prosvítíme tady tou dírou, tak co uvidíme? Jo, tady bude laser. Oh prosvítíme tady do toho našeho dle bludiště, můžeme říct, tak co uvidíme na okrajích krabice. Mezitím, co budete odpovídat, máme na to pár minut, tak si řekneme, co vlastně ten, to naše, ten náš paprsek, co se s ním stane, když narazí do tého našeho jednoho válce. Už jsme si ukázali, co se stane, když nám narazí do normálního zrcátka, ale tohle zrcátko vlastně není rovný, žili, že je to vypouklý zrcadlo. A není to úplně standardní zrcadlo, který bychom se úplně pozorovali doma, protože to byste vypadali dost divně, tak jako protáhle. A s tím naším paprskem se stane jedna úžasná věc. Tak, když to vezmeme zepředu, tak to, tak se nám stane takový, já to vezmu takhle, z ruky, teďka to vidíme. Jo, taková čára se nám tam stane. Jo, že vlastně se nám to tak jako trošku rozplyzne při tom jednom e, odrazu. Zajímavé. Jo. A jdeme na to. Toto je to bude, jo, červený, já bych chtěl ten zelený, on je totiž trošku silnější. Tak, safety first. A jdeme na to. Tak můžeme vidět, že se nám tady vytvořilo několik takových jako světelných zhluků, můžeme říct. Že to světlo se nám tak jako rozplyzlo, lidově řečeno. Takže ať jsme začali s tečkou, tak jsme, začal, tak jsme skončili s tím, že světlo je na jedné straně, tady docela silně, pak je víceméně na tom směru, odkud vycházelo, a pak je vlastně i na té stěně, co je blíž tady ke mně, na no té u vás vlevo. No a když mi s tím trošičku pohnem, s tímhle zrovým paprskem, tak najednou se nám to trošku změní. Teďka je to víc jako napravo a, a vepředu. Jo. Zkusíme s tím ještě trošku pohnout tady a teďka najednou je to zase víc vlevo. A to s tím skoro vůbec nehýbu, s tím laserovým paprskem, jenom fakt minimálně. A už tam máme takovéhle jako velké změny. A to vlastně je to, co nám popisuje teorie chaosu. Že máme nějaké maličké změny na vstupu a ty potom na výstupu nám můžou víc do celé šířky, do různých jako konečných výstupů. A proto to pro nás často může být zmatený a nepředvídatelný, ten systém. Ale vlastně ta matematika je hrozně jednoduchá. Pořád tam je jenom, že úhel dopadu se rovná úhlu odrazu. Nic jiného tam vlastně není, ale i tak, přesto, že tam je tolik odrazových ploch, tolik vlastně těch vypouklin, přes který se to odráží a ten odražený paprsek zase odrazí zase do nějaký šíře, tam zase do nějaký šíře, tak se nám to násobí. V podstatě se nám násobí ten úhel, můžeme tak říct. No a aby jsme se na to ještě podívali trošku líp, tak máme krásnou simulaci, kde se na to ještě můžeme podívat, co se tam vlastně dělo. Tady máme takovou jednoduchou věc, to je ten náš základní laserový paprsek. Jo, tady vidíme úhel odrazu se rovná úhlu dopadu. To vlastně v podstatě není nic moc zajímavého. To všichni tak nějak jako tušíme. To je to naše rovný zrcadlo. No, a my když vlastně pohneme s tím naším laserovým paprskem, takto, na nějakou tu vypouklinu, tak to máme trošku zajímavější, ale pořád tam vlastně ten úhel je. Akorát v podstatě, když my zhýbeme s tím laserovým paprskem, tak je to v podstatě, chová se nám to tak, jako by jsme měli tady to naše zrcadlo a tak si s ním jako hýb, hýbeme, jo, různýma úhlama, já se trošku zmenším, takto. A v podstatě, když hýbeme po té kouli, nebo po tom kruhu, tak je to jenom to, jako kdyby jsme ohýbali nebo nakláněli různýma uhla, pod různýma úhlama tu odrazovou plochu. Tak, a my když budeme mít víc tady těchto kruhových eh, zrcadel zaoblených, tak se nám to bude odrážet o to víc. A může těch odrazů tam být spoustu. Že jo? Ale to by pořád byla tečka. Že jo? Pořád by nám vyšla tečka, ale ta nám úplně nevyšla. No ale musíme si uvědomit jednu důležitou věc, že ten laser není ideální bodový paprsek světelný, ale je to spíš takový, takový pruh světla. Jo? A tady už vidíme, že když se nám to, no taková série paprsků si to můžeme představit, světla, že když se nám odrazí poprvé ten paprsek, nebo světelný paprský svazek paprsků, můžeme říct, tak se nám trošku rozleze takového konický tvaru. A když nám narazí zase do toho druhého konkávního zrcadla, tak se nám zase ještě o to víc rozleze. A tohle nás vede k takovému téměř, aspoň my bychom mohli říct nepředvídatelnému systému, ale my ho můžeme mít předvídatelný. A tady to můžeme hezky vidět. Tady je náš takový model toho, co jste viděli i fyzicky. Tady máme ten náš laser, který není dokonale bodový. A když my jenom trošičku pohneme s tím paprskem, tak to, tak to může mít vlastně velký následky v tom, že najednou tam můžeme mít trošku jiný obraz na tom stínitku. Trošku nám vlastně ten laser dopadne na jiné místa. A to je právě základ tady toho našeho jednoduchého optického chaotického systému. No a pokud si tohle chcete zkusit sami, tak buď to vezmete podobný trubky jako já. Já jsem to nařezal ze staré nohy od stolu. A nebo teda si vyzkoušíte tady tenhle simulátor, jde najít na internetu, už jsem zapomněl tu stránku, ale když dáte Optik Simulator Online Free, tak ho najdete určitě. Je to anglicky a je tam spoustu takových věcíček a můžete zkusit si vytvořit váš vlastní tady chaotický chaotickou krabici, aniž byste měli krabici.